Přeji vám krásný den. Vítejte u tohoto videa na téma jedné věci, díky které si začnete tvořit vědomě svoji realitu, a to během 9 dnů. Pro ty, kdo jste u mých videí poprvé, jmenuji se Lenka Fuentes, jsem koučka, průvodkyně osobním rozvojem, věnuji se hypnoterapii, mentoringu a také provázím druhé právě k umění tvořit vědomě svoji realitu. A ta schopnost, jak tvořit vědomě svůj život, je totiž naší součástí už od pradávna. Ten dar, tu dovednost, tu schopnost máme totiž v sobě úplně každý. A vy mi teď možná můžete namítnout, tak když to máme sami v sobě, když je to naší součástí, tak proč nám to nejde? Proč to tedy nevyužíváme? Je to proto, že tomu v podstatě nevěříme. Nevěříme tomu na té podvědomé úrovni. Jsme totiž primárně nastaveni tady v té realitě na očekávání, že něco nevyjde, že se něco nepodaří. I když si třeba něco moc přejeme, i když tomu jakoby na té rozumové úrovni věříme, tak stále neustále nám tam jakoby v tom podvědomí běhají takové ty myšlenky, obav, jestli to dopadne a co by to mohlo třeba pokazit, jaká by tam mohla být překážka. A když se nám právě to přání naplní, nebo když máme ten úspěch, nebo se nám zadaří, tak to přičítáme šťastné náhodě. A při tom umění tvořit si to vnitřní štěstí, to osobní štěstí, ten úspěch, tu radost, zkrátka to, co si přejete, je v podstatě naší přirozeností. A my jsme na světě proto, abychom si ten život tvořili tak, jak si přejeme, ne tak, aby ho za nás vlastně tvořilo naše podvědomí a naše podvědomé vzorce. Teď jsem zmínila podvědomé vzorce, protože ta schopnost, ta dovednost je totiž hluboko vytěsněná, zatlačená právě pod těmi mentálními podvědomými vzorci, přesvědčeními, návyky, a my už vlastně k ní na té rozumové úrovni moc nemůžeme. A dnes už neurovědy potvrzují, že 97% našeho jednání řídí naše podvědomí, právě ty naše mentální vzorce. A to můžete sami zažít v určitých situacích, kdy chcete něco změnit a nejde vám to, kdy chcete třeba i změnit přístup nebo chování nebo reakce, a ty emoce jsou potom třeba často mnohem rychlejší než ta vaše vůle, že byste to chtěli úplně jinak. Ale o podvědomých vzorcích, jak se tvoří, jak fungují, jak ovlivňují náš život a jak je vlastně přeprogramovat nebo změnit, jsem hovořila už vícekrát v minulých videích. A nyní teď na té obrazovce máte odkaz na jedno z nich, takže já doporučuji si toto video poslechnout, zhlédnout, abyste vlastně se dostali víc do té problematiky, aby se vám tam propojily ty souvislosti, jak vlastně funguje naše mysl a jak funguje naše podvědomí a co bývá tou brzdou, těmi překážkami, když se nám v tom životě nedaří a když se třeba točíme v kruhu a nejde nám z toho kruhu roky vystoupit. A teď k dnešnímu tématu. Co je tou jednou věcí, která vám pomůže naladit se na vlnu zákona přitažlivosti, tak je to vděčnost. A právě vděčnost je emoce, nebo řekněme stav, díky kterému opravdu dokážeme žít naplněný život, a to ve všech směrech. Co tedy stojí za tím, že ta esence vděčnosti je tak účinná? Vděčnost má dosah v mnoha rovinách. Pomáhá při sklidnění, při takovém tom vnitřním stišení, zpomalení, probouzí v nás radost, inspiraci, dává nám drive, vášeň a je také účinnou prevencí proti stresu, proti pocitu prázdnoty, ale také i proti syndromu vyhoření. Ve chvíli totiž, kdy začneme myslet na něco, za co jsme vděční, tak náš mozek začne uvolňovat do těla dopamin, což je hormon radosti. A sami víte, že pokud máte radost, co to s vámi dělá? Když máte radost, tak se cítíte dobře, jste plní energie, věříte si, čili vaše sebevědomí je úplně v pořádku, oceňujete druhé a jste otevřeni i vyřešení různých konfliktů nebo problémů, jste otevřeni i nějaké diskuzi, která je nepříjemná, tím se samozřejmě také krásně upevňují a podporují vztahy. A v té vděčnosti k vám může přijít inspirace, nápady a vy také vnímáte nové možnosti, které jste třeba předtím neviděli. A teď si možná říkáte, že jste ale vděční a že se vám to nějak jako v tom životě úplně neodráží, nebo že se vám ta přání neplní, že se nic neděje tak, jak byste chtěli, a přitom jste vděční. Když totiž hovořím o vděčnosti,
tak je potřeba si uvědomit opravdu tu esenci, tu plnost té vděčnosti. Nemůžeme ji zaměňovat za postoj, no jo, no tak hlavně aspoň teda něco. Aspoň, že mám aspoň tohle trošičku, nebo aspoň nějaký malý úspěch. Takový to jako, jo, dobrý, no tak jo, aspoň něco. Protože v tom není ta plnost, je to takový to smíření, kdy nechcete vyloženě primárně jakoby nadávat a nebýt nevděční, protože si říkáte, že je dobře, že aspoň něco, ale současně je v tom jakoby taková hořkost nebo pachuť, že jste zklamaní, že se to zkrátka nestalo v té plnosti. Vděčnost je, ta esence v té vděčnosti je opravdu to plné prožití. Jo, to je úžasný, že aspoň, ne že aspoň, ale že tohle se stalo. Protože když tam máte tu plnost, tak vy potom můžete zase tu plnost přitahovat, ne tu polovičatost. A když prožijete vděčnost naplno, tak zákon přitažlivosti vám může zase naplno dát víc. Proto se říká, že když je člověk opravdu jakoby vděčný a projevuje tu plnou vděčnost, takže dostává mnohem víc, než vůbec by si mohl přát, nebo než by si v podstatě mohl pomyslet, že dostává jakoby ještě další takový ty bonusy do toho života. Kdežto, když tam má takový to aspoň něco, no tak jako pořád dostává to aspoň něco. Je to vlastně podobné, jako když bychom se třeba zaměřili na sebelásku a pořád bychom se popírali a snažili bychom se jakoby tu lásku hledat venku a vlastně ji nenajít v sobě a neustále jako ji dostávat od druhých, tak se budeme stále cítit nenaplnění, protože i druhý člověk má své dny a nedokáže nám opravdu pořád dávat to, co my si představujeme, protože je třeba, aby my jsme byli plní a teprve ta plnost se nám může zrcadlit v tom, vlastně v tom okolí. Okolí a to, co žijeme, je naše nádherné, jakoby zrcadlo, náš nádherný odraz toho, co v sobě nosíme, co v sobě máme, jaké tam máme problémy, bloky, frustrace, ale i jakou tam máme plnost, jakou tam máme přesně v jaké míře tam máme tu radost anebo tu vděčnost. Ta vděčnost vychází ze srdce. A je to dovednost, stejně tak jako spousta dalších věcí, které se učíme, abychom si je osvojili. Například, když se učíme řídit auto, nebo vařit, připravovat jídlo, programovat, učit se jazyky, anebo sportovat. Zkrátka, je to dovednost. A ta dovednost se dá trénovat a dá se naučit, stejně tak jako všechno ostatní. Takže pokud cítíte, že nebo si myslíte, že neumíte projevit tu vděčnost, tak jakoby vůbec si z toho nic nedělejte, protože opravdu pravidelným tréninkem a zaměřením tady na tu esenci té vděčnosti vy ji dokážete naprosto jako rozvinout. A já mám pro vás výzvu na 9 dní, kdy vy vlastně získáte nebo probudíte tu dovednost, budete ji kultivovat tak, aby skutečně ta vaše vděčnost byla v té plnosti a abyste vlastně výsledky té vděčnosti viděli potom ve svém životě. A proč 9 dní? Tak 9 je takové číslo plnosti, je to číslo božství, číslo spirituality a ta energie té 9 vám může nádherně jakoby podpořit právě tu plnost, prožitek, ten maximální prožitek té vděčnosti. Během 9 dnů vy se zaměříte svoji pozornost na tu vděčnost a uvidíte, jak už během těch 9 dnů se vám začne život proměňovat. I kdyby to byly drobnosti, vy se můžete daleko víc sklidnit a nebo vám můžou právě už přicházet i odpovědi na vaše přání, nebo se vám už může začít něco manifestovat. Zkrátka, chce to čas, ale během těch 9 dnů už budete vidět nějaké výsledky. A jakoby samostatná výzva vám nezabere mnoho času. Můžete se jí věnovat 10 minut ráno, například 10 minut večer a během dne si tedy vzpomenout na tu vděčnost a pracovat i s těma myšlenkama a s těma emocema. Ale to si všechno řekneme teď v následující chvíli. První věc, jak podpořit dovednost vděčnosti, je napsat si list vděčnosti. Nemusíte si ho psát hned první den, můžete si na něj udělat čas během těch 9 dnů. To není nutné, abyste ho hned udělali první den. Ale ten list vděčnosti jakoby opravdu funguje, otevírá vám jakoby nové
vhledy, nová uvědomění. A ta nová uvědomění k vám zase začnou přitahovat další nové možnosti a prohlubují tu esenci té vaší vděčnosti. Jak to provést prakticky? Tak především si udělejte pro sebe čas, najděte si nějaké klidné místo, nebo abyste, zkrátka by vás nikdo nerušil, udělejte si nějaké hezké prostředí, hezkou atmosféru, můžete si pustit příjemnou hudbu, uvařit si dobrý čaj nebo kávu, zapálit si svíčku, zkrátka vytvořit si takovou hezkou atmosféru. Pak si vemte tužku a papír a moc nepřemýšlejte a spíš se tak jako nalaďte na sebe, zpomalte dech. A začněte si psát, za co jste vděční. Ono vám v začátku budou přicházet takové ty základní věci, jako za to, že máte střechu nad hlavou, za to, že máte co jíst, za to, že jste třeba zdraví, že máte skvělého partnera nebo úžasné děti, za to, že si můžete třeba dopřát tohle nebo tohle. A zkrátka, budou to takové ty věci vděčnosti tady v podstatě v té hmotné realitě, ve které žijeme a které potřebujeme, abychom se cítili naplnění nebo klidní, abychom nebyli ve stresu. A potom vám začnou přicházet, když tomu dáte ten prostor, tak vám začnou přicházet další věci. Další, které by vás třeba nenapadly. To vím i z vlastní zkušenosti. Když jsem si začala dělat poprvé list vděčnosti, tak jsem si říkala, no tak já napíšu tak půlku stránky a pak už nebudu vědět, co. A skutečně jsem napsala tu půlku stránky a tak jsem najednou se zarazila a říkám, no jo, ale co bych ještě měla psát. A teď, jak jsem se do toho položila, tak začaly přicházet věci úplně neuvěřitelné, které by mě vůbec nenapadly, nebo které samozřejmě mám v tom životě, ale vůbec by mě nenapadlo k ním jakoby přiřadit tu vděčnost. A já jsem potom tady ten list vděčnosti hodně vlastně zařazovala na mý workshopy, semináře, při živých setkáních a stejně tak, jako byli i ti klienti, klientky byly překvapené, jak dokázali kdyby probudit, za co všechno jsou v podstatě vděční. Pak je ještě jedna věc. Pokud se třeba teď cítíte nějakým způsobem špatně, máte pocit, že jste na dně, že vlastně nevíte, za co byste měli být vděční, protože se vám třeba úplně rozsypal život a něco tragického vás potkalo, tak i přesto si napište ten list vděčnosti. Můžete jenom poděkovat za to, že ho můžete napsat, že máte na to ten prostor a čas a spojte se sami se sebou, nalejte se na svoje srdce a buďte vděční. Zkrátka, to může být každý moment, každá krásná vzpomínka ve vašem životě za všechno, co se vám podařilo a uvidíte, jak se vám ta energie začne přetáčet a je to právě výborné i v momentě, kdy se člověk opravdu cítí na dně, což také mohu potvrdit, a kdy máte pocit, že se celý svět spiknul proti vám a že jste na tom úplně nejhůř, tak potom začnete zjišťovat, že se dají najít věci k té vděčnosti, úplně, že se vám začnou otvírat, úplně rozkrývat a najednou vy se z toho dna začnete zvedat a začnete stoupat nahoru. A zjistíte, že už bude jenom líp. Ať se děje, co se děje, že tím projdete a že jdete zase zpátky do té své síly, do toho světla, do té radosti. Takže list vděčnosti je opravdu, opravdu magický a zázračný. Další takovou metodou, která podpoří esenci vděčnosti, tak to jsou každodenní rituály ráno a večer. Ráno, když se zbudíte, tak ještě než vstanete z postele, tak si můžete zavřít oči a představit si svůj den, který vás čeká. Pokud víte, že máte nějaká důležitá setkání nebo něco musíte dokončit nebo udělat, nebo třeba máte i před sebou nepříjemné jednání, tak se můžete naladit na ty situace a dát do toho vizuálně, jak si přejete, aby to dopadlo. Dát do toho tu vděčnost, že víte, že to dopadne naprosto
Skvěle, tak jak je to pro vás nejlepší, že vy budete ve své síle. Nebo si můžete vytvořit ten den, představit si ho a dát do toho tu vděčnost a to poděkování, že ten den bude úžasný, že bude skvělý a že vám přinese jen to nejlepší. A večer potom, než půjdete spát, tak si můžete napsat na papír pár situací, které se vám podařily, anebo to, že jste si ráno vytvořili ten svůj den tou vizualizací a ono se to tak skutečně stalo, tak večer se k tomu ještě vrátit před spaním a popsat to, jak se cítíte a jak jste za to vděční a jak vlastně je ve vás ta síla, že to dokážete ovlivnit, že to dokážete tvořit. A pokud se stane i během dne něco nepříjemného, zkuste se na to podívat ještě z dalších úhlů pohledu. A ono i někdy nepříjemné situace, které se nám dějí, tak nám něco přinášejí, mají nám něco ukázat nebo mají nás někam posunout. Takže když my k ním přistoupíme s vděčností, tak se nám otevře třeba i možnost a řešení, aby se nám už takovéto situace neopakovaly. A ještě než půjdete spát, můžete si napsat tři věci, které vám udělaly radost. A mohou to být úplně obyčejné věci, například to, že jste jeli do práce a neuvízli jste v zácpě, nebo že jste měli příjemné setkání u kávy, nebo že se vašim dětem něco podařilo. Zkrátka, cokoliv, co bylo fajn a co vám udělalo radost. A díky tady tomuto pozitivnímu nastavení, těm pozitivním myšlenkám, vy potom budete i lépe usínat. A to pozitivní nastavení se samozřejmě promítne i do toho vašeho podvědomí a bude pracovat i s těmi podvědomými vzorci. Takže vy, když se ráno zbudíte, tak budete zase mnohem lépe naladěni a zase ta vděčnost bude nabírat na síle. Pokud máte tendence druhé za něco kritizovat, neustále je opravovat nebo hodnotit, anebo si sami připadáte nedostateční, že nejste dost perfektní, že zkrátka cokoliv uděláte, takže není tak, jak byste si představovali, tak v tu chvíli zastavte ty myšlenky. Zastavte je a představte si, že to, co k vám hovoří, ať je to kritika vůči druhým, taková ta nekonstruktivní s tou emocí té naštvanosti a nebo ta kritika vůči sobě, která vám sráží to sebevědomí nebo vás go odvádí od toho propojení se sebou, tak si představte, že to je akce nějakého komentátora ve vaší hlavě. A zpravidla to bývají naše myšlenky podpořené tím egem, které nechce, abyste byli v tom souznění, v tom klidu, nebo abyste udělali nějaké změny, ale můžete si představit toho komentátora, jako můžete si ho personifikovat a můžete říct, no tak mě to nezajímá, to, co mi tady jakoby vykládáš nebo říkáš, já vím, že každý dělá to nejlepší, co umí v tu chvíli, já dělám to nejlepší, co umím a pokud se mi něco nelíbí, tak to můžu říct konstruktivně, vlídně a jasně, ale nepodléhat právě těm emocím a tomu negativismu, jak jsou druzí neschopní, nebo jak vy jste samotní neschopní. Takže v tu chvíli, když si tohle uvědomíte, tak se ještě jakoby zastavte a zkuste najít na tom druhém člověku něco pozitivního. Něco, za co ho můžete pochválit. A nemusí to nějak souviset například s tím, za co jste ho kritizovali. Můžete ho třeba pochválit za to, že třeba je příjemný, nebo že například umí udělat dobrou kávu, nebo že je s ním legrace, nebo že se dobře oblíká, může to být zkrátka cokoliv. Stejně tak vy sebe za něco pochvalte. Najděte něco, za co se můžete ocenit. Ale může to být opravdu třeba to, že se vám něco podařilo, že třeba umíte cizí řeč dobře, nebo že vás mají druzí rádi, nebo že jste zábavní, nebo že umíte dobře řídit auto. Zkrátka, najděte si cokoliv, za co se můžete ocenit a zkrátka se pochvalte. Pochvalte druhého v duchu, nemusíte ho chválit nahlas a pochvalte i sami sebe.
Tak to jsou moje tipy, jak posílit vděčnost, jak jí dát tu plnost a jak rozpohybovat zákon přitažlivosti a začít tvořit tu svoji novou realitu. Jak se vlastně spojit s tou dovedností, kterou v sobě máme. Já budu moc ráda, když do té výzvy půjdete a když mi třeba i během těch 9 dnů, anebo po těch 9 dnech napíšete do komentářů tady pod video, jak se vám daří pracovat s vděčností a co vám ta vděčnost přinesla. I kdyby to měly být drobné změny, tak je určitě nepomíjejte, ale napište si je a buďte za ně vděční, protože i když uvidíte maličkou změnu a budete za ní vděční jako skutečně v té plnosti, tak potom se začnou dít další věci a začne se to jakoby zvětšovat, nabalovat. Takže já vám budu moc vděčná, pokud budete sdílet a nejenom tedy kvůli mně, ale vlastně může to být taková krásná inspirace i pro ty ostatní, kteří budou do komentářů psát, protože se můžeme vlastně inspirovat navzájem. A pokud cítíte, že byste se chtěli dál posunout nebo zapracovat s těmi podvědomými vzorci a chcete třeba s nimi zapracovat sami, tak já bych vám doporučila svůj online meditační program. Jsou to v podstatě meditační procesy, jmenují se 5 pravd tvořivé síly a ty meditace nebo ty procesy jsou na témata rovnováhy, na témata respektu a odpuštění srdce, osobní pravdy a právě toho vědomého tvoření. Jsou zacílené na opravdu pročištění a přenastavení těch podvědomých vzorců. A souvisejí také s mojí knížkou Poslední kolébka, ale kdo jste ji nečet, tu knížku, tak samozřejmě nejsou ty meditace na to vázané, takže je nezbytné, abyste četli tu knížku a pak mohli dělat ty meditace. Jsou to pravdy nebo takové životní esence, ta témata, díky kterým my se spojujeme sami se sebou, my se dostáváme víc do té síly a dokážeme potom více pracovat i s těmi podvědomými vzorci. Pokud by vás tento meditační online program zaujal, nebo chtěli byste se dozvědět víc, tak najdete odkaz dole pod videem, kde si ho samozřejmě můžete také i přes ten odkaz objednat. A mohl by to být i, já si myslím, i nádherný dárek k Vánocům. Protože je to vlastně taková jakoby systematická práce sama na sobě, tak jak vy si dáte to tempo, určíte si to tempo, jak chcete. A právě můžete skrze tato témata podpořit to, co cítíte, že je třeba podpořit ve vašem životě. Pokud se vám toto video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like, nebo když dáte odebírat kanál Lenka Fuentes, nebo když ho budete sdílet, protože tak se aspoň má videa dostanou k dalším lidem, kteří třeba potřebují slyšet toto téma. Mějte se moc krásně a někdy příště se budu opět těšit na viděnou.